Ahoj. Tady Aťa Křepková a já vás vítám u nového videa. A každopádně dneska natáčím svoje první video. A vlastně myslím, že jsem vlastně už se vědomá. A myslím, že dneska natáčím, nevím, prostě dneska natáčím našeho králíka. My máme totiž doma králíka jména Bertík, no a já vám ho asi půjdu ukázat. Jo, kdyby něco ani se nehne. Chvilečku to zabere. A vlastně tady to je náš Bertík, jak ho už vidíte. Tady to je náš Bertík, no a vlastně tady má takhle klec. A vlastně to by asi byl náš králík. Jo, teďka mě... Jo, čau a lidi. Je to Verča a právě jak už jsem říkala. Jo a Verčin kanál budete mít v popisku videa. Tak jo, já tu, a jo, jen ti chci říct, že to, ej, dejte to pryč. Jen ti chci říct, že teďka půjdu čistit Bertíka. Jasně, já už jsem ho tady lidičky ukazovala. A jak už jste viděli teda Verču? Já se tě bojím. Sice někdy se ho bojíme a když jsme ho měli poprvé, tak tak právě vlastně tačku, našeho tačku pořád kousal. Jo a jak už jsem říkala, dneska natáčím svoje první video. Jo a dneska dolů do komentářů napište kopíruješ? A tak jo, dneska jdu do komentářů. Napište prostě Bertík, napište tam Bertík. A já vám, já potom večer budu... A já vám ne, dám... Ne, ty to neumíš, ale já vám potom večer budu ještě okoukávat komenty a budu dělat srdíčka. A Verča tak bude dávat hezký srdíčka, jak už jste viděli. Ježiš, já se tě bojím, čo večer. Ty dám větličku zase, počkej, ty dám větličku. Ochranu a maximální pohodu. Když je tak nebudeš a do tohle mluvit? Jdi do toho. Chápeš? Jo. A vlastně... Ježiš, tady je tma. A to by mohlo být pro dnešní... Ne, počkat. To by mohlo být dneska pro dnešní video všecko. Doufám, že se vám tady to video líbilo, když tak dejte like, odběr a u dalšího videa ahoj. Čus, já jsem dneska Jirka Král, moment. Čau, já jsem Porty a můžeme jít na to. Dneska si pustíme reakci na Míšu a jdem na to. Pokémon zelají, všichni to víme. Ale ta Míša. Kokot. Co to je? Já tomu nechápu. Zuby. Pořád to zpět Pokémon Go, to mě zabije. Fuck you. What?
nelíbí, už jsem to začala srát, za druhý prát a už to nenávidím. Ty vole, neser mě. Pane bože, řekněte mi, co to je? Co to? To nenávidím. A dost. To bylo dneska naše video. 10 lajků a sled. Čau, Sparte! Já vám ukážu, chceš 10 lajků a dneska vám ukážu jedno videjko. Tady na kterou uděláme reakci. Ale moment, tady není Wi-Fi. Čekejte. Takže, už mám Wi-Fi. Moment. Tam vás slouchejte. Už ten repující zvuk už úplně slyším, vole, já je. Já to slyším v té hudbě, že to bude nejlepší. Dělám na to takový trik, jak to bude nejlepší, že to k němu dám like. Jo, a to znám. To neznám. Je to blbý. Jo. Ne, nepřeskáži, protože debil jeden vymaštěnej. A jsou tisíce, protože se zase budu já. Já nevom. Já nevom. Žádný porty. Já nevom. S tím musíš se udělat. A jsem za to rád, který by si za tím nazývat, nekam nekamera, která by si můžeme, a to je pičomina. Musím za to něco dát, abych si toho pak vážil. A nebo se na těmi se, a ty by si můžeš se tím hodně říct, to je napravdu. Mě vás něčí se hýbal, ty by si se toho nabrát. To, co si zaslouží, a dobro to roky. Ty by si tady včera na celé, ty tam a to je prvná pičomina. Ne, máte mě. Nemála, pojď mi. Volí se mi prdelera. Já jsem volí se mi prdelera, abyste to nevěděli. Sedete se do televize nakonec do rádia a tohle je debilovina. Ten frajera se opije tu hlavu kulatou, hruška, melou. Teda melou. Já mě si už klepe noha úplně, o blbost. Blbost mi si úplně klepe noha. Debilovi na kariáře, debilní jadera, ty si to nedá. Já už vím, co to je. Krev od vína. Já se zastřelím. Konec videjka, zastřelím se. Byly to dva roky plný snahy, bylo zbytečný se snažit, padl jsem na kolena a měl jsem chuť to fakt zapalit. A pak jsem si řekl, takhle to nemůže skončit přece, vstanu z popela jak Fénix a jak Deadpool zase meče. Já nebudu prosit v kleče a osledovanost brečet, vytřu si to snahu, kdybych měl bolesti skřeče. Budu se držet... Blbost! Blbost!
co mě tady mají rádi, ne těch, co mě pomlouvali přede mnou, to jenom hráli. Jak mi to pre všechno přáli, jak jsou hrozní kamarádi, radši budou klečet v koutě, pravdu říct, vy se mi báli. Pamatujete si na to, jak jste se mi všichni smáli, jen ukazovat na mě prstem, ve skutečnosti se báli. Že dokážu to, co jsem chtěl a že se budu mít tak v ráji. Je mi vás, teď už to posílám, vám pozdrav z velké dály. Sdílet se mnou můj sen, co byste za to teď dali. No karma je hold svině, nasrali jste si na hlavy. Ale může mi to... Zastrali jsme se na hlavy? Ty jsi se nasral na hlavu, ty hovado. Mám to, co jsem chtěl. Děkuji vám všem, že jsem si splnil svůj sen. Oni si jsou své v prdeli. V prdeli. V prdeli. V prdeli. V prdeli. Traktor rozjede, poslouchej, tam všichni s námi. Koukej, ty se na něco, že jak to dá se dělá, ty si svoje slyšli, ale že na to nedá, ty se dělá, že už by si časé nabr, a ty se dělá se k něčemu, jak pomalu to zvedá. Koukej, ty se dělá, jak to dá se dělá, ty jenom se nepřikazují, že se jim tak nedá, proto abychom to chodí museli se prodat, 100 tisíc, a to je to, co to nebude, ty si... Tak tady to jsem opravdu nenáviděl. Hele, tohle bylo a čus. Dneska budeme natáčet Irmu, Vláďu, můžeš na to, tak jdeme. Ne, budeme dělat reakci, jdeme na to. Irma. Už je taková hudba, vole, co to je za cigánská? Já mimochodem, já jsem nemocnej. Bílou vlajku zařvat mír, ve se 20 vodů posílám ti pary v těle, začínáme zvít, Irma už se probouzí, teď už bude tě... What the fuck? Hudba jak scanka, od másla. Co to je? Co to je? Vysvětlíte. Vláďo, Vláďo, Vláďo. Jenom hýt litr krve budeš lít. Chudák Vláďa. Chudák. Takže podělí parád, co to je? Bylo mi fakt tří, vážně skvělý přátelství, už si ale skruhu. A už si to nebaví. Píčoviny. Píčoviny. A ta písnička, už mě fakt nebaví. Co to je? Nic nebude. Já se zvím, že je to kudy nejde. Vole, kudy se vadíme. Vadí. Vadáku. To jsou debil, vadá, debil, vadá, debil. To jsou můj zany. Tak já vydržím. Pane, vydržím. Aspoň ta kačena má rozum. Co mám dělat? Vladě blbej. Vadě teda. Nebo já. Vyber. Napiš pod komentář. Mlha kolem tebe v dáce stojí David. Z manipulovaných myslí, že seš real, že seš real. Há, krmiš je to žína. Co? Krmi je noží? Hovna, krmi je noží. Hodiny dělaj tik tak, tik tak, tik tak. Tak vím, že seš fake. Co se začne dít, až se začne smývat make up. Ta písnička je úplně v ryti. Úplně. Půl zpomoc vládě přestal dejchat. Já jdu se tady dýchat. Asi z něho. Já jsem se nepřestal tady dýchat. Johan. Z něho. Z toho debíla. Reakci dělám. Z něj debil. Rozvojená osobnost jako klon prohane jak Facebook prima cool. Lidi pořád tleskej, když strkáš jim do pusy. Hrozný, já to nemůžu zkačovat, to končím. Lidi v obocích jako netopír. Vplyv
Zalám kamera, já si toho pokeru. To pokeru. Já se jsem bál, pak máme na Co? Já si to až na Čivava, jo? Nebo ten Váďa? Kurá Váďa? Mě to úplně líto z toho debila, jo? Toho dělá, ten Váďa. Váďa, to dělá. Toho dělá Váďa. A ne Váďa, já Váďa. Takže čus, dneska to byla taková písnička, 10 lajků, prosím a čus.